Tak zdravím všechny, téměř v půlce roku u videa s pyrotechnikou. Mám tady takový zběžný přehled toho, co mi zbylo, nebo nám zbylo ze ségrou. Protože jsem objevil takové skvosty, až to není možné, a ty se skrývají tady v těchto dvou krabicích. Tady tyhle krabice jsou vlastně, nebo ty dva šuplíky s těma krabicama a věcma, to jsou zbytky z mojich silvestrů, z mojich bouchání, k tomu patří ještě ta krabice s petardama, ta je úplně narvaná až povrch. Ale tady v těch krabicích od nějakých tabletů má naskarovanou pyrotechniku ségra. A když jsem to viděl, tak jsem si říkal, že si musím udělat v tom pořádek, protože se podívejte na ten bordel, jaký v tom mám, jo? Takže takhle se to dělat nemá, já to vždycky uklidím, ale až někdy před silvestrem, ale teď jsem se rozhodl, že to udělám brzo. Takže, tady máme první krabici, dám sem, ve který jsou opravdový skvosty. Takže tady máme, jako první jsou dva Thunderkingy, to je klasika, to se mi dává na silvestra. Tady máme Pikopiráty, ještě, ze silvestra 2013-14. Tady pod tím je krabička s pirátama, já to nebudu, nebo já to rozdělám, já to vytáhnu. Aspoň to já rozdělám, protože tady jsou piráti všecky možný, tady jsou. Ještě 2012-13 Silvestr, tady ti zelení. I tady ti modří. A myslím, že i tady ti žlutí ještě budou 12-13, jo? Takže opravdu ty už jsou nějakých 5 roků staré. Možná nějaké roky prošlé, to nevím, to jsem nezjišťoval. Tady jsou piráti dvojtí, 13-14. A tady jsou potom dole krabičky, nevím, kolik tam je. On tady je skoro, tady dokonce úplně prázdná snad, ale jsou tam krabičky s pirátama obyčejnýma, taky 13-14. A potom tady jsou ještě teda, čekajte, jeden tam, nějaký druhý, tady tohle mezi ně. A tady teda jsou ještě mega petardy, ale pozor, tohle jsou megy ze Silvestra taky 13-14 a jsou ještě ty černé, červené škrkací. Ty úplně staré od Kláska, ty původní jejich. Jsou asi nejlepší megy, které jsem měl, protože jim strašnou dobu trvá, než to buchne. Takže jsou aj relativně bezpečné. Když se to člověk dá pozor a ví, že to bouchá po dlouhé době. Takže to je jedna krabice, to jsou jedny skvosty a poklady, které tady jsou. A ještě tady máme druhou krabicu, tam je toho trošku méně teda. A tam jsou dva koberce, ty jedny ze kterého jsou na strasou. Pak tady jsou tři labomby, staré poctivé 4-gramové labomby z roku 13-14, myslím, že. Pár dubů nějaké bomby, to si myslím, že jsem jí dával teďkom. A 4 krabičky pirátů ze Silvestra 13-14, aspoň teda myslím. A myslím, že jo. A to jsou, jo, to budou určitě z toho, protože potom už se nedělali. A to jsou ty žluté škrkací od tady, tady tyhle ty. Takže ještě to, z tohle se ještě bude určitě dubat. Takže to jsou tyhle krabice, no a tady mám vlastně pyrotechniku já, my toho teda taky zbyly mraky. Zbyl mi vlastně ještě tady upravený quest, doufám, že to vyletí jak má, vlastně má přidělanou bleskovici, protože jsem ho dělal na tu narozeninovou oslavu, ale tady ta 3mm zápalnice prostě od komunikačky nerada chytá, takže neodešel. Tady mám potom kolovou 50 mm bílý chvost do modré pivoně. Nebo modrá pivoňa s bílým chvostem. A ještě tu mám nějaký 50 starý dvě. Nějaký Thunderkingy, slunečnice, miliardu petard, všech možných. Tady taky. Thunderking, jo, bomby v krabičkách, mimo, prostě bordel, mám v tom neskutečný bordel. Takže já jdu teď uklízet. Jo, takže tady opravdu všechno možné tady je. Takže to jsem jenom chtěl takovou krátkou ukázku toho, co jsem nalazil doma za skvosty. Co ještě máme za pyrotechniku vlastně starou?
a která se musí samozřejmě vyrubat. Tak uvidíme, jestli vyrubem na Silvestra nebo někdy přes rok, to se ještě uvidí, ale určitě bude pěkná rubačka. No a mimochodem potom v dohledné době vyjde spojování takového malého ohňostroje a jeho odpal nevím, jestli by dám samostatně nebo bude v rámci jednoho takového dalšího videa. Takže jenom taková informace, že bude další spojování ohňostroje a samozřejmě i unboxing, ten bude se natáčet už zítra. Nevím, kde to video vydám, takže bude se natáčet 23.5.